Tak já mám novou sedačku, tak abych si to natočil. No? Co tomu říkáš? To není špatná, no, ale... Kožena. Já nevím, že kožena, ale oni to mají lepší. Lepší, v čem to mají lepší, ale kožena? No, to je, to, tu kůži mají samozřejmě lepší, že tady to není takhle, u polácky se šití, že no, když jsou jako menší, takže jsou to, ale ta kůže taky nelepí, že tady to lepí. No, to je to, já chceš tady zkus to vidět ven, že? Zaj, tak ale to, tak dobře, tak to má nějaký nevýhody, no. Tak tady vidíš, že to zase na tuhle stranu, no. No to staví na tuhle, tu nevidíš, jo. Tak je došel než na šíbr, že jo, nahoru. Stoupy jsou kusit, dneska to mají to lepší, no. Tady nepřekáží volant třeba zase, že jo. No jasně, no a zase to mají víc místa, protože tady přes ten stolek, to jsem se natáhnu, no, tam se v pohodě prostě natáhnu, no. Říkám, protože hudé je to má lepší, no. Zlob se. Jsem zlobil. A víš co, ale tak jako můžeme zase třeba tady jako bej hořelý v té sedačce, v té banku. No tak, opravdu to můžeme, ale... Nikam nedojedem tady. Ty říkám, no, hudé to má lepší. Hmm. Tak se vám pása. Jo. Jsi blbej, jo. Jaký? Jo, to je prostě horší, jo. Ale má to rádio.